Dobrý den, děti. Dobrý den. To jsem rád, že je vás tady tolik. Já jsem se na vás moc těšil. A dokonce přišel i ten můj kamarád Dřeváček, kterého jsem si vystrouhal, aby mi v lese nebylo smutno. Ale vidíte, že tady ještě není. On se totiž hrozně stydí. Takže pomůžete mi ho přilákat? Jo. Jo. Zkusíme tu říkatku. Ty náš milý Dřeváčku, nemusíš se stydět, tak už přestaň utíkat, my tě chceme vidět. Halo, Dřeváčku. O, už tam něco slyším, No konečně, tobě to ale přestaneš se na mě takhle lepit. Prosím tě, jak se to chováš? Podívej se na ty děti. A jak se říká, když někam přijdeš? Jak ty se to chováš? No tak. Dobrý den. Dobrý den. Nože taky. Já jsem Dřeváček bylinkovej. Tak jo. Takže a co ještě dětem řekneš? Že se stydím. A poslouchej, víš ty vůbec, kde máš ručičky? Tady. A nožičky? Tady. No výborně. A umíš i trošku zatancovat? Předveď to dětem, jak jsme se to spolu učili. No, ale to by mi museli trošku zaspívat. No, tak kdo by mu zaspíval? Troufá si někdo zaspívat? Já tancuju na tu holku těma modrýma očima. Jo, ty myslíš holka modrou oka. Jo. Děti, umíte tu písničku? Jo. Já to taky umím. Výborně, tak zaspíváme mu a on třeba zatancuje, jo? Tak jo, Dřeváčku, tak jsem rád, že jsi dneska tady přišel se mnou a teď už se s dětma rozloučíme. Můžu si nějaké děťátko pohladit? No udělej to určitě. Děti. To je taková hodná holčička. Tak nám chodí už dlouho, jak mi bylinka říká. A tady ta, jak se jmenuješ? Nikolka. Nikolka, to je pěkné jméno. A tady kluci, hop. Pohlaď si ho, nestýd se. To bude další díla. Jo. Tak děti na shledanou. Já zase někdy přijdu. Děti, tak já se s váma také rozloučím. Mějte se moc pěkně. Já tady příště nebudu, protože přijde náš kolega, aby si s váma zaspíval ty koledy. Takže já zůstanu doma. Přeju vám moc hezké svátky, hodně dárečku pod stromečkem a buďte hodní, ať těch dárečků je dost. Tak se mějte krásně a příští rok naschledanou. Ahoj, ahoj. Ahoj.